Dámy a pánové, já vás vítám u již 10. jubilejního dílu z hry Total War Warhammer 3, tady za Grand Katai, za naší bouřnou držici Miyajo Ink. No a dneska se bude ničit, dneska se bude vraždit, dneska se bude zabíjet a vidím tady balón. Asi nějaký vejletníci tady místní. Mají vyhlídkový let tady nad Skaveny, asi určitě, 100%, jak to mám říct, průzkumná četa tady na balónu, kouká na Skaveni armádu, kterou, jako nerad bych si je poštval úplně proti sobě, co si budem, ale budeme muset už jenom z toho důvodu, že sice tady máme špatný, nepříjemný klima, ale za to jsou tady třeba drahokamy a tak podobně. Takže se nám to bude teoreticky hodit, jo. Co tu máme dál? Máme tady docela slušně rozpadanou armádu. A máme tady už nějaký... proslulý jednotky. A tady se nám verbuje další armáda, která bude řešit tohleto. Jo, tady už máme jasný cíl. Budeme řešit prostě tady za zdí frajery, jdeme prostě dobodat. Tak, každopádně přetočíme tak a uvidíme, kam se nám Skaveni vetřou. Pardon, zase budu kašlat. Klasika, už je to 14 dní po nemoci a pořád člověk kašlá, protože prostě se ho to drží. Takže se omlouvám, když to třeba nestihnu jako bokem, on ten nový mikrofon to sice jako nesnímá, ale občas je to jako otravný. Tak co se to tady děje? Dohoda o neútočení, ale tam jako za stovku nebo za 300, ne, úplně nevím, hoši. Snažte se, kdyby to bylo 30 tisíc, já jsem pro. Nová vlastnost, nevyhnutelná spoura. Co se to děje? Co se mi to tu děje? Shugengan Lord. Máme tady tohle. Dáme ještě toto a dáme ještě... Jak my to vlastně uděláme? 4 střelci asi stačej. Nebo 5 střelců možná. Oni je docela jako to, ale asi dáme 5 střelců. Takhle, 3 jednotky a tady je to průser. Můžu to upevnit tímhle s tím? Co potřebujeme? Young, dáme jin. Potřebujeme jin, jasně. Tak, minus 4, tady to máme docela pošéfený. A mohli bychom naverbovat tady něco do Yingu. Ať máme nějaký ty. Tak, co je to tady? Tady máme jedno kolo, kde se to bude trošičku hrotit, ale dobrý. A my půjdeme hora nefritového větru, ale tam by neměla být nějak extra velká posádka. Já nevím, jak jsme na tom tady s posádkou. Výborně. Takže my jdeme směrem na Skaveny. 100% tady budou Dobrý den. Co vy tady máte? Skavení otroci, takže vlastně úplnej trash. Máte tady krysí zlobry, ale to bychom měli taky a práčata to samý a krysí. Ty krysí kulomety jsou nepříjemný, ale samozřejmě, že se s nima něco dá dělat. Tak, tady je to v pořádku, až na tu vzpouru. Tady žádám docela o parlej a tady bychom mohli dát ještě taky možná něco z Yingu. Já bych to možná trošku jako... Jo, že to dáme na jedničku. Tím pádem, tak, tady dáme 100%. Hradby nemůžem to až za 4 kola, takže tady dáme jin. Příjmy z budov, nějaký tyhle ty srandy. Tady je to plus 11, tady je to plus 2, plus 11, tady je to super. Tak, jak jsme na tom, co se týče diplomacie? Tady asi nic, tady asi taky nic, OK. A hrdina... Já bych jako teoreticky mohl...
Mohli bychom dát teoreticky i to. Tak, máme to vyrovnaný. Že ty půjdeš vlastně do armády. Tebe vezmu do armády. Ty nebudeš úplně nějaký extra úplně bíjet. Co ty vlastně máš? Máme nějaký buffy, debuffy. Nějaký hrom. Tohle to je, ukaž to. Tohle to je... Ke zranění kouzlem, na malou oblast vniká proti zbroji, nice, takže průrazná zbroj. A ty nebudeš vůbec špatnej, prostě můžeme když tak... Můžeme tě když tak vytáhnout a udlat z tebe totálního jako zabijáka agentů. Tak, prachy na to máme, podíváme se, jestli nemáme ještě něco... Tady, co bychom mohli teoreticky postavit, ale... Ne. OK, takže přetočíme další tak. Podíváme se dál. Tady ty dvě armády skavení mě trošičku znervozňují, ale... S těma bychom si měli jako poradit. Co je tohle? Měsíční vesnice, co to je? Co vy jste zač? Podíváme se na to. Podíváme se na to, jak to tady vypadá. Ono docela to kilej, to budou určitě nějaký ještěři nebo něco, oni to docela tady kilej, sídlo je obléháno. OK, dobrý, takže jsme na cestě, hoši. My už jsme na cestě. Dračí brána je, co to nějak začalo sekat, omlouvám se. Co vy jste zač? Vy jste, má tam nějaký troly a to, ale tady je to v pohodě. Jak jsme na tom? Dokážeme vás? Statečná porážka, jo? Region dračí brána. Je, ono to je takhle venku, no, počkáme si, 16 kol. Něco mi sice jako trochu padne, ale... Růst plus 15, příjmy ze všech budov, berem. Tak, tady je to za kolo. Co tady? Návrat do hlavního města, měli bychom udělat novou nějakou... Tady má dokonce i ty. To bychom teoreticky mohli. A mohli bychom se... Počkej. Tady to vypadá líp. Vyšleme to semka. Jak jsme tady na tom? Jo. Tady a tady je to v pořádku. Trošku nám přetrvává jin, ale to se teďkon tady taky vlastně nějak změní. Nebo co my teď zkoumáme? Jo. Tohle je dobrý. Ta nákaza harmonie je jen obrana v boji zblízka při obraně. Plus 4 a při útoku je tohle je taky dobrý. Počkej, to si pak taky uděláme hnedka. Bychom mohli potom rovnou udělat. Každopádně vás si tu chviličku nechám a podíváme se tady na tuhle tu armádu. Protože... Tady je... Mě trošku fakt znervozňuje, kam zmizely ty armády, jo. Tady je to v klidu, tady jako ta armáda je docela decentní. Tak, jdeme se podívat tady. Tady se vsadím, že tady prostě 100% budou jako skaveni, no samozřejmě. Vyhlásíme jim válku, 100%. 78. v síle, jo. A moc mě nesnášej, takže... A co mi umře? Moji opečovávaní rolníci, no tak to ne. A nebo je už jako... Už jim dáme s Bohem. Asi bychom mohli. Dáme to na automatiku, máme tady nějaký slušný killy. Obsadíme to. Tak, máme tady nějaký stoupence, nějaký další srandy. Hora nefritového větru. Co my tu máme? Pojďme se na to podívat. Jin je... na vzestupu. Ale já bych tohleto teoreticky mohl zbourat. Počkat tady jedno kolo. A 100% tady udělat hradby, protože odsaď budou skaveni a teoreticky i odsaď budou skaveni. Co je tohle?
Jo, tady je požehnaná hrůza. A vy tady s váma, hoši, jsme na tom jak? Vy jste docela s náma v pohodě. Vy jste s náma docela v pohodě, ale nerad bych jako vám úplně vyhlašoval válku kvůli tomu, že potřebuju území, jo. To taky je takový jako ne úplně super. Tak, co tady máme dál? Co mi tam vlastně? Tohle je dobrý zrcadlení střel. Tohle zní ale hodně krutě. Přesměruje střely proti jednotce, která je vystřelila. To je docela dobrý jako spell, ale já možná půjdeme sílu zbraně 100%. Máme tady tebe. Ty jdeš do nějakých debuffů proti armádě a ty jdeš tady 100%. Tak, počkáme si tady jedno kolo, postavíme tady hradby teda. A pak nějaký... Protože tady... Čkej, tohle bychom taky ale mohli zbourat jako teoreticky a nechat tam... Možná tuhle budovu tady necháme, protože to má docela slušný peníze. A tady bychom místo toho mohli vydělat nějaký prachy a teda vydělat nějaký prachy samozřejmě a dát tam to, že jo. Tak. Po jednotce, jo. To není úplně slušný. Tak, tady jsme v pohodě, tady ta, tady to padá, tady to je super a my jsme tady v pohodě. Tady je nějaký agent a my jak dobijeme tuhle tu armádu, tak se tady vlastně přes... To je tady ale jako fakt jako slušná armáda, jo. Ale tady jakmile dobijeme armádu, nebo doděláme tuhle z toho Wulfrika, tak budeme hnedka na rozcestí draka a hnedka se tady prostě nějak... Za to, jo, oni to jsou všechno prostě... marodéři a ty jsou jako... vůči našim obrněným jednotkám jako dost slabý. Jo, že máme fakt jako slušnou zbroj a slušný tyhle ty srandy, takže by to mělo být jako v pořádku. A já se s dovolením napiju, protože jsme trošičku u suchánku, že jo. Každopádně jsem rozjel novou sérii. Se Skarbrandem jsme dostali strašně přes držku, takže jsem rozjel novou sérii za trpaslíky a první díl, jo, jdeme nákaza minus jedna. První díl měl jako, myslím si, že úspěch, za mě jako úplně paráda. Tak, aha, ok. Tak, jdeš ho dobít. Tak, Pyrovo vítězství, ale přijdeme o pár jednotek, o který bych jako úplně nechtěl přijít, takže... Jdeme si zabojovat, oni mají tady nějaký, jo, šampioni. Ty nejsou jako vůbec špatný, jo, nebudeme si lhát, tam mají jich docela dost, ale my máme i dost střelců. Takže jdeme si pořádně zabojovat a konečně zatočit s těma marodérama tady za zdí. To jsou taky Mongolové, že jo, ty taky utočili vlastně na Čínu, na velkou čínskou zeď a tak podobně. Tak tady jestli to je braný i tímhletím jako způsobem, že jo. Že to je taková jako metafora na to. Asi pravděpodobně, jo. Ale mají mamuta, to na to taky potřebujeme trošku. To máme dost střelců. Takže tohle bychom měli dát. Nevím teda, kolik frajer má jako level, to jsem se teď nekoukal. Jo, ty jsi úplně zajet rozmístěvání. My půjdeme... Asi, kam mi to prdne? My bychom se mohli dostat tady takhle do růžku. Asi jo, každopádně se podíváme na nové jednotky, nebo na novou jednotku, což jsou naši stráž nebeskýho draka. A tyhle ty borci už se s tím prdět nebudou, jo? Ty sekačky tady nemají jen tak pro nic za nic, dámy a pánové. Tak. Takže, dáme to takto, dáme to takto, takto a takto. Já bych z toho udělal
jakoby tvrdou, jo, tak neudláme z toho úplně lineu. Ale teoreticky, tak to zablubujeme tady. To zablubujeme tady vlastně, mohli bychom... Počkat. Takto, tak, perfektní. Počkej, teďkon střelce. Vám samozřejmě vypneme zdrhačku a vy máte co, hoši? Ty máš odolnost vůči zranění plus 44%, je slušný. Ty máš tohleté nějaký zabíjecí hromadné plus 100%, velení plus 8. OK, a ty máš něco, nebo jsi prostě obrana, útok, útor ve tvaru rozšiřující se kapky. Let's go. Tak a jdeme na to. Jak my jsme na tom, oni po nás frontálně půjdou. Oni by neměli mít nějak extra střelce, že jo? Jenom nějaký, jasně, jenom nějaký oštěpaře. Ty se mi nesmějí dostat někam do boku, jinak jsme v řiti, ale... Máme minutu 40. Než nám přijdou posily, tak nějaký posily pošleme tady z toho směru. Škoda, že nemáme nějaký lepší koně. Že bychom jim to rovnou poslali, ale oni taky tyjo, půjdou asi z toho směru, to se mi úplně nelíbí, hoši. Každopádně naši střelci už by měli začít nějak za chvilinku střílet, trošku to zesílíme. Tak a podíváme se, jak ty seš na tom. Nemá to úplně velký dosah. Tak. Aerem, bum. Tak, do šampionu, se jim to moc nic moc jako neudělalo, ale aspoň něco málo. Tak, týpci střílej. Tady bychom to měli jako dost urvat. Tady už jim to padá, výborně. Tak. Jak ono to vlastně funguje? Čekej, ne, takhle. Ou, pěkně. Tak. Tohle je snadný cíl pro nás, jdeme. Tak, jdeme dopředu. Co to tady? Dobrý. Tak, dopředu. Vy střílejte tady. Nám můžou tady posily, nice. Čekej, já neumím s tím... Čekej, jde to? Otáčí se to nějako takto. Tak. To jim padne a my jdeme... Takže. Dopředu. Okamžitě. Dopředu. Vyjdete střílet. Vyjdete taky střílet. A jezdci jedou do boku. Aha, OK, tady mi to trošku padá. Ale jdeme, hoši, jdeme. Hele, mamu tím padne, skvělý. Ten jim... Umři, prosím. Dobrý, ten už se nevrátí. Marderští šampioni, ty... se naštvi a pušni jim to tady. Tak. Dáme toto a ty jdeš zabíjet. Jdeme takhle. Vyběžte dopředu. Tady nám jde takový menší blobík, no, OK. Toto je koncert Iron Maiden asi. Jo, tady ho mají, pojď sem. Kam jdeš? Tebe potřebuju... Vy máte jako dobrou odolnost, ale... Zabijem tě, kámo, pojď. Tak, střelecký jednotky. Horší je teda to, že mi padá dost ta hlavní armáda jako taková, takže budeme s tady muset chvilku zevlit. Budeme muset chvilku zevlit v pevnosti. Jdeme. A jdeme. Je prostě dopředu. Tak, tady do toho blobu to střílejte pěkně, tady jim to padá úplně extrémně. Dopředu. Jako tady na to, že to držej tři jednotky, tak dobrý. Pojď sem. Tak, ta jízda, potřebujeme tu jízdu nějak do to. Tak. Kde ty seš? Tak.
Ty se běž tady probojovat semka. Tak, hla partner dostane tebu. A dopředu, oši, dopředu. Tak. Do nich takto. Kde máme dál nějaký jednotky? Počkej, trošku nějaký blobík. Tady jim to padá. Hodně. Lučišníci jsou v cajku, tam se nic moc jako nedostalo. Vy se snažně, prosím, dostaňte semka. My totiž potřebujeme zabít tohle, jo. A vy zkuste na ty troly taky nějak jako zaujmout nějaký position. Tak a jdeme. Tady ty bloby, jak toho je hodně. Tak, kde máme koně? Zpátky, zpátečku. Vy jste takový borci, co toho moc jako neuděláte, ale jaký máte killy. No, vy jste takový. Ničíte morálku, vítězství je to tam. Tak a teď potřebujeme tyhle ty všechny jednotky rozbít. Teď potřebujeme všechny tyhle ty jednotky rozbít, to znamená, jdeme do boje. Pořád do boje, musíme to fakt jako vybít úplně co nejvíc. To znamená, že koně, tohle to taky umře. Ty trolové budou jako úplně nechtěná jednotka, jo, kterou tady fakt jako nechci. Tady jim to padá, perfektní marodéři. No, my to úplně nechytneme, no, ale tak co seberem, to seberem. Tady jim to dost jako. Pojďte, ještě. Co urvete, toho si urvete prostě, jo. Tady teda tyhle ty cápci mají sice 100 kilů, ale dost jich pobyli. Jakože hodně. No, to už asi nemá smysl. Tak. První marodérská armáda zničená za pomoci teda jako posádky sídla, která tam jako nahňácala se úplně nesmyslně. Ty trolové to přežili. Krutci. Šampioni jsou takřka minulostí, tady jim něco málo zbylo. Marodéři OK, oštěpaři, tak ty už nám nic neudělají. Sloník je sice chudák, ale bohužel jako skapal a ty trolové jsou takový zabijáci, no, ale na druhou stranu jsou to docela velký cíle, že jo, a my těch střelců máme fakt hodně. Takže my si dáme, ty 20%, to je dobrý. 20% je dobrý. Můžu tě chytnout? Ne. Dobře, tady se budeme verbovat jedno kolo, nebo dodělávat jedno kolo a my bychom mohli udělat nějaký. Teoreticky bychom mohli vzít nějaký kanone futer. Jim plus 5, pane bože, OK. Tady to trošičku zase blbne. Co je to tady? Elfrik. OK. Kámo. Já tady dám někoho, kdo tě dokáže jako smahnout. Protože tady máme taky, fakt všude máme jako solidní posádky a nice, tady to jde na pětku, takže tady už konečně budeme moc za 7 tahů, respektive za 13 tahů, budeme moc dát rakotový strážce. Což bych chtěl mít aspoň dva v každé armádě, protože to jsou fakt jako strašný bíci. Plus ty střelci zkušené z nebeského draka jsou taky jako dost OP a balón a ty longmy. Já ti nevím. Uvidíme. Nějak to... Oho. Kruci. Počkej. Vy dostáváte na prdel. To znamená, že... A velmi teda pravděpodobně, že tady temní elfové nám vyhlásí dřív nebo později válku. A můžete si každý říkat, kdo chcete, co chcete, ale já si to prostě myslím. Co máme tady? Tady máme jedno kolo, plus tady teda děláme totok. Jasně, šéfe. Měsíční vesnice. Už já nevím, pek. Xing Po bych potřeboval dobít teda.
A jak je na tom ten klan Ashin? Kde vy jste? Aha, jste v řiti úplně. Takže vy nás jako tady vlastně necháváte bejt. Tím pádem... Vy tady jako nejste nějaký extra ohrožený, respektive jako... Kolik vy máte měst? Nebeští... Tady, obránci velkého záměru. Vy máte 8 sídel, OK. Ale zase nejsou tak silný. Ale známe ještěry, že? Ještěry, jako Lizardmeni jsou zatraceně silný, když chtějí. Nechceš? Dobře. Dobře. OK. OK. Za prvý, co tady děláš? Master, 14. level. Tady máme co? Solidní jednotky, ale... Tady mají 4 jednotky psů, nějaký, ten bude mít nějaký šampiony a tak. Mohli bys smáhnout teda tyhle, když už teda tu jdeš, tak... A co je tady tohle? Kamo bráško? Já to potřebuju fakt vyřešit. Já tyhle ty frajery potřebuju nutně a co nejnutnějš vyřešit. Tak. Ty máš tady tohle. Tak. Ty jdeš takhle. A máme 3K. A mně se nechce dělat úplně jako... Další armáda, ale... Je to potřeba, je to potřeba, potřebujeme tady nějakou obranou armádu, protože jakmile... Tohle to mi je tady teď k prdu, jo? Tohle to je tady jenom, aby se mi to tady nezbouřilo na chvíli, ale jakmile my vyřešíme tyhle ty armády a dobijeme to tady, tak jsme v pohodě. Teoreticky bych se mohl vlítnout s tou druhou armádou, ale to je všechno takový jako ve hvězdách, víš co? Hora Nefritového. Asi bychom jako mohli, jo? Vzít prostě... Za prvý... Miao Ying potřebuje nový jednotky, to je jasný. Tady můžeme udělat, když tak, novou armádu a začít to tady jako mlátit. A my fakt se potřebujeme dostat tady za zeď. A začít to tady kosit, protože... mi to tady trochu přerůstá přes hlavu, takže OK, takže... Změna plánu. Jdeme za zeď. Takže ty vedeš takto a jdeš rovnou takto. Tady to je plus 4, tady nám ta nákaza jde dolů, za 4 ty budou palisády. A jak jsme na tom tady? Tady se to levlí, tady se to všechno dává dokupy. Tady máme teda nějakou tu armádu, ale ta by nás neměla úplně nějak extra ohrozit. Doufám v to teda. A my teda jdeme za zeď, no. Jako tady ta armáda toho Ulfrika je na padrť, ale zase ji supportuje tady ze západu další armáda, plus je tady další armáda, prostě 4 armády, jo. A my když půjdeme... Já jsem to věděl. Nic, jdeme jim urvat co nejvíce jednotek, no. Aspoň se podíváme na toho nového legendárního šampiona, protože já ho ještě neviděl, já toho veliče ještě neviděl, tak se rád podívám. Každopádně aspoň jim sebereme, já nevím, nějaký ty psy, tady ten obr se mi vůbec jako nelíbí, nebo troll, nebo co to je za týpka. Nějaký marodéři, ty jsou jako mínus, ty jsou jasný. Máme tady ale zase jako pušky a to, ale... Ukaž se, neukážeš se, jo? Tak počkej. To je takový nápad, když máte...
Když máte jenom jako kopii, no, co naděláš? Tak, handgunners. Naštěstí to je jenom jako... ukaž se. Počkej, podíváme se na něj, na týpka. Počkej, špatným směrem. Vypadá dobře. Ty šampioni, já jsem je hnedka koupil, jak to vlastně vyšlo, a tenhle ten týpek vypadá zrovna jako fakt epicky. Jo, vy jste tyhle cty. Trlové chaosu, no, co jste mi líkám. Tak jo, jdeme na to. Pojďme jich aspoň pár prostě jako urvat. Ať to jako fičí, že jo. Oni na nás pošlou nějaký spely, tohleto, tamhleto. Pesani, jasně, dobré. Tak, počkej, ale vás je fakt hodně, hoši. Takže vy jdete takhle. A vy jdete takhle. Tak, vystřílejte, co to jde. Tak, tady by to mělo padat úplně nesmyslně. Zabíjejte všechno. Tady to taky padá. A jdeme. Prostě tu zeď jsme měli smáhnout už ze začátku, že jo, to je jasný. Tak, pojď sem. A jdeme. Empire. Vole, slušný. A kruci, OK. Supportujem. Jdeme dopředu. Vyběžte dopředu. Tady to padá, hodně to padá. Ty máš co? No, tak ty se nemůžeš rovnat, takže ty jdeš aspoň tady na psíky. Můžete něco ničit, zabíjet, prosím, děkuji. No, tady to asi nemá smysl, že jo, tady to asi zrychlíme. Tady jako... doopravdy dostaneme přes držku. A bude to hodně bolet, ale teda doufám, že Vilič se aspoň jako pochlapí a půjde na ty naše nepřátelé bejvalí. Jo, že vlastně... No, tady už to padá, hele, aspoň jedny psíky jsme jim vzali. Aspoň jedny psíky, to je důležitý. Ztráty 357. Jedny psy, marodéři, no, něco zregeneruje. Ale tady se vlastně, oni se u nás nemůžou teoreticky regenerovat, že jo? Takže vlastně... je to takový win-win, jo? Že sice OK. Měli jsme docela jako solidní jednotky, ale bez frček, bez všeho. Tak. Já doufám, že mi aspoň napadnou třeba tu hadí bránu, abych se tady dostal totiž s tou jednou armádou jako rozbít. Tak. Smrt v bitvě, sídle obléháno, to jsme si jasně, harmonie Young. Ale ne o moc, minus 10, co se děje? Postavy, jo. Jo, jasně, my tady máme tady toho týpka vlastně. Pane přísežníku, vy jste frajer, ale... Tak, těsný vítězství, pomře mi něco tady? Nepomře mi tady nic. Takže dvě armády kaput. Tak se mi to líbí. Tak, výborně, máme válečního oře. Ty jdeš... pecka. Tady nic. Počkej, zpátky. Takže. Tyhle ty dvě armády jsou v řiti. Tahle ta armáda... je... děsivá. Takže ještě chvilku počkáme. A ty mě tady trošičku jako kamarády znervozňuješ. Tady, OK, Village ten někam úplně do prčic, ale...
Tady jsi v pohodě. My jdeme tady. Do Mingzu. A... Nemůžeme verbovat, jo? Jasně. No, tady si dáme level. Ty už začneš za chvilinku mít docela slušný jako... Slušný, ty máš taky tři levely. Větrná smršť, útok zblízka a tohle to ti dáme taky do pryčte, super. A jdeme si zabojovat. Co tady máme za jednotky teda? To bychom měli dát. Mají tam jako jasně, mají tam nějaký ty šampiony, ty můžeme rozstřílet. Mají tam nějaký oštěpaře, koně... Ten válečný mamut a mantikora mě trošičku znervozňujou. Ale zase na druhou stranu ta mantikora má hrozně málo životů oproti těm mamutům. No nic, jdem to vybojovat, musíme. Nemůžeme na nic čekat. Až vybojujeme tuhle tu bitvu a teoreticky jí doufám dobojujeme, pane bože, už jenom mluvit, dobojujeme jako v dobrým sledu událostí, nebo jim urvem aspoň ty nejhorší jednotky, ty marodéři, ty pak jako umřou jako velmi rychle, tak nám už vlastně nezbývá ku podivu nějak extra moc nepřátel na té druhé straně. Oni jsou ku podivu u nás teda, jo? Což je trošku jako vřití, ale furt se to tak nějak jako dá. Hele, my tady máme dvojety, já bych to... Ale možná pošel někam tady. Protože oni mají... Vy to vlastně prdnete tady. Čekaj, jak to uděláme? Tak to... Nějak si to rozházíme. Nějak uděláme zase klasickou lineu. Tak. Teď dáme crossbowmeny. Vy jste jasný. Čekaj. Vy pojete semka, ty půjdeš semka a ty půjdeš tady a koně teoreticky nebudou zabíjet, ale budou odlákávat pozornost většinové populace, takže vy pojete sem. Tu mantikoru a nějaký, ta mantikora, no to bude průser docela. Hoši, jo. Hala, mantikoru jsme odlákali, takže jedeme zpátky. Ona není, jak jsi rychlá? Čekej. Kolik ona má speed? My máme rychlost 90, ona má 85, takže jsme rychlejší. OK, to je super. Já potřebuju nějak odlákat jejich pozornost. Jo, oni nemají nějak extra střelců, oni mají nějaký ty oštěpaře, který, jak říkám, nemůžou se nám dostat vlastně do boku, to by byl průs... Ohlohlohlohlohlo, odsaď pocaď, kámo, jo? Možná se dostaneme tady do toho. Aha, oni mají tady jízdní marodéry. A vy jste jak rychlí, hoši? Máte 90, taky kruci. Jeď. Pardon. Jedem, odlákejte co nejvíc jednotek. Vy jste schopný... Ne? Chce dostat pryč. Tak. Jak jsme na tom tady? Tohle je průser, ale počkej. My potřebujeme zaměřit aspoň jednoho válečního mamuta. A tady potřebujeme tu mantikoru, ale ta je... Kde? Neprvíc je tohle, to jsou klasický marodéři, OK. Je ta mantikora. Tady, oh shit. Takže hoši. Útok číslo 1. Mantikora a mantikora. Ty máš tady kouzlo. To použiješ takto. Odolnost vůči zranění. Kam pak jdeš? Kam pak se mihneš? Tak. Takže tady. A kruci, ne, tak jde do mě, dobrý, počkej. Takže. Tohleto, o kruci, OK. Jdeme do boje. Takto. Ty jdeš tady.
Ta mantikora padne. Nice. Dobrý, my jdeme dopředu. A ty zkus zmlátit tohohle týpka. Kde je ta jízda? Ta jízda dostala na prdel, OK. Ta mantikora, i když se objeví, tak to, my potřebujeme tady zmlátit tyhle to. Bo respektive vystřílejte tady. Počkej, běžte zpátky. Válečný mamut, my potřebujeme tady zničit tebe. Jo, tady toho mamuta prostě potřebujeme zabít. Tady to padá. Ty máš tohle a tohle to jde tady. Tak. Jdeme do boje. Vy tady co děláte, hoši? Tady je blobík, to se mi nelíbí. Tady mamut padne, že jo? Pojď sem, kolik máš? 1500? Dělej. Kruciál, tak to padá taky jako solidně. Hoši. Tady to padá hodně solidně. Prosím. A co tady děláte, hoši? Vy... No počkej, ale generál je mrtvej. Ta tady ho nakopala nějak. Tak, jdeš tady. Tak, je to takový basic spell, ale OK. Ty to tady pošleš tady. Já tady zkuste nějak nahmátnout. Tak, jeden je mínus. Super. Trollové. Ten mamut mi bude dělat ty největší starosti, pojď sem. No počkej, vyjdete tady. Tak pořád je to těžký průser, jo? Co vy tady? Vy jděte dopředu, hoši. Vy tady jdete supportnout vás. Vy běžte takhle. Tady mi to trošku jako padá, ale není to úplně nejhorší. Ty berserkry, no, nějak smahnout. To jsou lovci, to bychom měli tady jako dobodat. A vy běžte dopředu, vy se tady tak jako... Naprd. Hele, ale vy tady máte ještě... Pojď sem. Pojď, zdrej, kámo. Tak. Ale ta mantikora jim padla. Teoreticky by mohl padnout i ten mamut. To jako by mohlo jít do dobrých těch. Tady bychom mohli zautočit na vás. Fyzická odolnost. Tady to padá. No tak. Aspoň tyhle ty jednotky prostě. Co jako hrdlo ráčí. Co tady děláte, huši, ale vy střílejte. Tohle přece nemůžete nechat bejt. Čkej. Tak. Bum, to jsem nechtěl. To jsem trošku podělal v kruci. OK. Tady. Tak. Tady nám to trošičku padá, ale OK. Hele, ale ty se zbláznil. Dobrý. Tady jedem. Jak jsme na tom? Vyběžte vysupportit tohle, vyzkuste tady ty šampiony. Retreat. Tady nám to padá jako lehce. Náš hrdina to trošku jako neudejchal. Vy tady ještě furt bojujete, ale už je to takový, kruci. A ten mamut jako má 4,5 životu, jo. No, tady už to můžeme asi zrychlit, tady už to asi nemá cenu. Tady něco málo jako dobudou, jako dobijou, ale... Už je to bohužel prohraný. Takový blobík, tyve, nějaký dobrý spell tam prdnout a... Ty kráso. 300 ztrát, halo, počkat, moment, to bylo víc. Ale zase na jednu stranu, ty mamuti, hele, jeden mamut out, Manticora, no.
tam se nedokážu odvážit říct, jestli je dead nebo ne. Asi ne, tyjo. Teď nám padne ta tá, to bude v řiti. Ale jdeme za zeď, dámy a pánové. Příští díl jdeme za zeď, ať se to každému líbí nebo ne. Prostě jdeme úplně zmastit. Manticora, jako to, ale dobrý. Nice, ubránili jsme to. Je tak jako pofiderně. Ale ubránili jsme to, oni si to... 15 tahů do vyhlazení. To jsme v pohodě. To jsme recentně v pohodě. Každopádně, my se tady podíváme, co potřebujeme. Tohle a tohle... Tohle... Něco, co jako asi tohle. Něco, co jako ničí, že jo, a to. Každopádně, dámy a pánové, tohle to byl náš 10. díl. Já děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, koment. Samozřejmě komentář budu rád. A my se vidíme u příštího dílu, tentokrát za trpaslíky, takže se mějte krásně a ahoj.